Ahoj, děti! Podíváme se na kapitolu 0 až 15b, strana 9, cvičení 1. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Počítat budeme pyramidy, budeme doplňovat chybějící cihličky. Jak začneme uvažovat u první pyramidy? Tak co je pro nás lehčí? Rozklad anebo sčítání? Já bych řekl, že jedna a jedna je dvě. Takže tu dvojku položíme na 1 a 1 a tady mám 11, patří sem, 12 rozložíme na 11 a 1. Ano, 11 plus 1 rovná se 12. První pyramida spravená, druhá pyramida. Tak, tady nemůžu sčítat ani na, jedné, na jednom políčku. Mm, mm ne, ne, oboje do rozklady, tak co bude lehčí? 3, 3 rozložíme, zavřené ruce jsou 2 a otevřené 1. 2 plus 1 rovná se 3. 12, ano, to víme, že je rozložíme na 1 plus 11. Tady jsme rozkládali na 11 plus 1 a jako by dominová karta obrátíme 1 plus 11. Tak už máme druhou pyramidu. Třetí pyramida. Zase, a tady můžu sčítat 0 plus 1 rovná se 1. Zkontroluji, 13 rozložíme na 1 plus 12, správně, no a 1 plus 11 rovná se 12. Fajn, podařilo se opravit všechny tři pyramidy.